Takže čau ľudia, vás vítam u nového videa a po nejakej dobe tady máme ďalší video z Free Fire. Dneska dáme ten ranked konečne, takže nebudu to vôbec zdržovať a dáme na to. Budeme mít 3 mapy. Budeme buď na Bermude, Alpine nebo v Nexteře. Tak uvidíme teraz, nech to bude a možná to i vyhrajeme. Tak jdeme na to. Teď tomu přemýšlím, že to stříhnu nebo ne. Ale ne, tak myslím, že to bylo docela rychlý, takže nechám bejt. Byla tady nějaká menší aktualita, nějaký menší update, který tady dal novou hudbu. Slyšíte, možná teď. Tak to je nová hudba, jenom tam trošičku nahlas. To možná slyšíte líp. Ale hned to stlumím, aby mě bylo slyšet. Nevím, to tak nějak divně seká na to asi, jak jinak to. Jo, co, proč nebyly videa zase tak snad to, já to tak mám říct, protože to nebudu se to samozřejmě a... No, fouká, tady fouká hrozný vítr a... Nějaký divný zvuky, no to je jedno. Jdeme dál a už budeme hrát, takže pokračujeme. Tak moc potichu tam jsem, že? To je tam trošinku ještě jednu volume. A uvidíme, jestli vyhrajeme ranket, nebo ne. Battle Royale. No. Battle style. No, když začal, to vůbec nehlas. Tak jo. Och, ježišmarja, kam půjdeme, to je zase na prd trase. Můžeme zkusit Plantation. Jo, to můžeme zkusit. Nebo... Napěkně do Katulisty. Tam jsem nebyl, ani nepamatuju. Takže půjdeme do Katulisty. Jestli to vyhrajeme, jedna smrt a končíme, jo? Já musím takhle jako upozornit. No počkej, pokud tam budeme, nebo můžeme do observatory taky. Půjdeme do observatory. Jsou tam jenom 3. A už jsem tam sám. Dobrý. Tak do observatory asi nikdo nejde. Takže tady. No, asi tak ne. Takže bychom to měli asi celý pro sebe. Asi jo, ale nikdo tady není. Ale může někdo přijít samozřejmě, to negarantujeme, negarantuju, že tady nikdo nebude. Že tady jsou ty vystřelováky všude, takže to někdo může použít a vlétnout sem ty. Tak, pozbíráme zbraně a budeme utíkat. Budeme teda, ne, nebudeme utíkat, budeme teda, budeme prostě hledat hráče. Co se týče observatoria zbraní, tak nevím, já sama moc nechodím, takže nevím, jestli jsou dobrý zbraně, ale jako zatím docela dobrý, no. M60 teda nepoužívám moc, takže nevím, jestli to je dobrá zbraně nebo ne, ale zatím to vypadá dobře, no. Tady docela dost těch. Dobrý, tak Thompson si nechám. Nebudem brát, necháme si nějaký SMGčko, aby jsme mohli líp to. Jsme byli. Všichni půjdeme tady dolů a pokud to obejdem celý postupně, takže dobrý. Tady jsme nebyli, byli. Tak jdeme sem. A jo, dobrý, tak jsem tě náboje potřebu. Potřebuju, dobrý, tak pojďme tady takhle venku to prohledávat. Ale nechci se tady moc zdržovat, protože se bojím, že se někdo přijde a zabije nás. No. Je to ranket, takže se musíme snažit. Uvidíme. Uvidíme, necháme se překvapit, možná se můžeme to vyhrajeme, možná skončíme 10. možná skončíme za 2 minuty, jo, já nevím. Dobrý, tak tady jsme to prohledali nic moc, tady velku. Budeme se dát do zadějíc. Tyjo, ten ničení těch, ne, ten vybuchovač, nevím, jak se tomu říká. Ale granát, ten se taky hodí. Jinak nevím proč, nevím, kolik mám granátů, jedno, tak to teď ukazovat nebudu, ale nějak se mi zmizel ten na granát, takový ten styl. Já jsem to asi, já jsem to nevypínal, takže nevím, proč, jako to není. Nevypínal jsem to teda, takže fakt nevím. A už je zóna, tak jenom tak to super. Tady je co? Jo, ale glů je potřeba vždycky. Tamhle to, jo, ty metky, tak to paní si dojdu. Dobrý, neubralo mi to životy a teď bych využil ten ostřelovák a vyletěl bych pryč. Počkej, tady jsme nebyli ještě, tady v přízemí.
Ale přece jenom je tady nějaký. A něco jsem asi slyšel, že jdu pryč. Jo, ne, to by to nic nebylo, to bylo, no, jo, už to mám plný batoh, dobře. Tak, někam tam tím směrem, potom za ten les. Je přímo do katulství, výborně, nás někdo trefí tady, tady to je dobře. No a když ji přeletí, tak. To takhle tajně vemu. A rychle pryč, až to se to zabije. Hlavně, teď kromě, jo, a my půjdeme, aha, tak to jsem nemusel letět, bude končit dáma. Tak to jsem letět takhle s tímhle směrem nemusel, já jsem si mohl prostě zjistit, kde ta zóna je. To pro mě někdo střílel. To nevím, jestli se mi to stalo, pokud někdo střílel. Jo, tam je toho baráku, to je ideální skrýš. To je ideální místo na nakrytí. Tam ještě doběhnu tomu automatu, takzvanému, a vemu tam nějaký zbraně. Fuj, teď tam na mapě bylo jakože střílelo a mířilo jakoby směrem tam, kde běžím já. Jo, ano, tam někdo asi byl, už na to prdím. Na to prdím. Nevím, jestli to je moc potichu nebo ne, já teda mám docela dost potichu, tak nevím, jak je to u teda. To video, jestli slyšíte i tu hru, nebo ji máte totálně potichu, teda já fakt nevím, jak to mám odhadnout. Na to existuje nějaká aplikace, která ukazuje, jak moc hlasité to video je během videa na YouTube, tak bych byl rád, kdybyste mi nějaké doporučili, protože opravdu takhle po amatérsku, nebo takhle po domácku, bez nějakého mikrofonu natáčet hry je fakt těžký, no. No, budeme tady čekat. Dáme tady minu, kdyby někdo poběžel, tam je takhle do rohu, nebo ne, nechám ji, dáme i tady takhle. Ne, to teda, někdo čekat ji nebude. Tak. A budeme to tady kempit, no. Teď možná bude to trochu nudnější, ale tak chceme vyhrát, no. Důležitý je vyhrát, to ne jako zabíjet, takže. Pardon, teď mi tady přišlo upozornění od kanálu Top Trending. To se omlouvám. Top Trending, ano, sleduju Top Trending kanál. Tak. Tam nikdo není, nikoho tady nevidím nikde, takže asi fakt nikdo sem tady není zatím. Ale asi bude, protože tam byl ten automat jako to, nikdo tady byl. Je to tady byl, že tam ten automat byl jako otevřený, takže někdo tady byl prostě už, no. A já jdu takhle potichu, abych poslouchal, jestli někdo jde nebo nejde. Se pojďte tady takhle z toho okna. Tady nikdo není. Tam je nový billboard, ale nikdo tu není. Dobrý. Mám do ruky tady to, se bude hodit. A budu někde tady u těch jakoby oken. Tady vidím krásně ten kopec, protože většina lidí popíže tady z toho kopce jakoby. Tamhle vystřelovák napravo. Nevím, já tomu říkám vystřelovák, nevím, jak se tomu říká jako správně, ale já tomu říkám vystřelovák. Protože nás to vystřelí jako do vzduchu a my letíme někam tam, až tomu říkám vystřelovák. Nikdo tu není, nikoho neslyším, nikoho ani nic, takže... Dobrý. A tu... Jo. Jo, jede auto. Jede auto. Nějaký
nějaký sniper na kopci, že mě trefil. Tak to bylo těsný, tam se fakt jako... A tady mě, někdo mě tady trefil, no. Tam je z kopce, myslím. Tady odtud někde. Ten to jsem si byl a prostě mě trefil, že mě trefil. Pokrátko odejít. Jsme ještě nás, ještě nás je 6. A tamhle běží jeden. Ale toho teďko nechám asi bejt. Protože... Triple kill! To se tady zavřu, aby nikdo netrefil. Ještě 3. Fůj, já jsem ve stresu, tyjo. Nebo ne ve stresu, ale soustředím hrozně. Že jsem zprostej teda, ale ono to... zase se nebude. No tak to jsem viděl, že mě zabije, ty kráso, tak brokovnice proti SMGčku nemá, no, to je jako konec. Mohli jsme to vyhrát, no, ale brokovnice proti SMGčku to nejde, brokovnice vždycky vyhraje. No nic. Nevyhráli jsme, ale to je jedno, už mě to nějak netrápí. Takže už jsme na platinu, jo. Ty vole, no teda pardon. Samozřejmě jsem tak zprostý, ale prostě, no, prostě jsme zprostý všichni. Na třetím místě, au, jsem se kostal. Na třetím místě, bylo to těsný, ale žádná cigareta, který píšou. Zabití, zabil jsem 3 a damage byl 920, nějak málo, ne ten damage, jsem čekal větší. Nevadí. A tady je finální výsledek. Tak nic. Takže to je všechno. Děkuju, že jste teda dívali na tady to video. Není úplně delší, průměrná délka mých videí 15 minut, ale tady to bude tak 2 minuty kratší. Tak jo, já teda děkuju, jo, to co jsme dostali nějaký, jo. Takže, jinak mi napadá, že bych mohl natáčet nějaký tutoriály tady z FIFA, třeba v menu něco vám ukázal, to bude možná příští video. Takže každopádně děkuju, že jste dívali. A tady jsme byli Brrranket, který jsme bohužel nevyhráli, ale bylo to těsný. No, tak děkuju, že jste se dívali a u příštího videa zase. Čau.